Čau, já vás vítám u dnešního videa, no a dneska si zahrajeme BeamNG Drive s tím, že dneska budeme ujíždět policii. Tak jo, teď jsem tady dal tady to, což ukazuje, jestli jste hledaný nebo jestli ne, jestli už vás jako zatknou nebo jestli jim utečete. A teď si musíme vybrat auto, kterým budeme ujíždět. Mám tady pár namodovaných aut a jen tak ze srandy bych začal s maluchem. Podle mě s ním bude hodně těžký spíš nahnat tu policii, aby mě se snažila nějak chytit. Takže úplně nevím, jestli to bude, ale pojďme si, prostě je léto, krásný počasí, dneska bylo horko jako prase. Jdeme na výšku. Uvidíme, jak dlouho budeme ujíždět. Se jako prakticky nic neděje. A už. Pojďme jim chvíli ujíždět. Tady máte nějaký čas někde. Ježiš. To jsem nechtěl. Máte nějaký čas, jak dlouho jim ujíždíme. A uvidíme, jestli jim nějak ujedem. Snad jo. Tohle je docela... Oh. Ne, o oh, ne. Tak kam pojedeš? Dobře, podělám tě, hahaha. Dobře, a pokud byste chtěli nějaký další takovýhle videa, určitě hoďte like, napište do komentářů, chci další díl, třeba. A my jim tady jdem ujet, o oh, ne. O oh, ne. Oh, dobrý. Maluch žije. Jedeme zpátky, pojďme se prostě projet. Jo, je krásný den, vidíte, sluníčko svítí. Tak si jedem prostě na výšku, no. Jedou nějaký policajti, to nám nevadí, ne? Ty krás, no a... Jo. Ještě máme šanci. Nemáme kolo, ale máme šanci. Moje kolo. Ujíždíme docela dlouho s maluchem. Ne, brzdy. Ne, pomoc. Jedu. Potom si určitě můžeme i zkusit někdy, jaký je to být policie. A ty krásu, tak to bylo, já jedu moc rychle, podle mě. Na to, že nemám jedno kolo, tak jedu sakra rychle. Tu krásu, No to jsme trochu přehnali. A drift. Já si dělím, že ještě ujíždíme s maluchem. O ne. A sakra. Jo, pořád jde. Kámo. Jsme úplně... Hazardér. Jau. No to je jedno, třeba jedem sem. Maluch pořád jede, což se dost divím, protože maluch... Je to maluch prostě, jako nic víc k tomu nepotřebujete. Dobře, děkuju za uvolnění cesty. Jsem hledaný na 3 hvězdy, to je docela zajímavý. Ale... Tak ani ty policajti už nemí jezdit ve svém pruhu. Jedem. Full speed. Vypadá to, že za chvíli začneme vařit. Což se mi úplně moc nelíbí. A sakra. Ne. Prosím, na kola. Jo. Asi nejsem expert na auta, ale podle mě tohle je motor. No, asi jsme dojeli. Ale vypadá to, že my jim utečem, protože tady nikdo, jako nikdo nás prakticky nevidí. Já teda tamhle vidím, že mě nejspíš chytí, jo, ale... No, tak už mě arestní. Tohle se moc nepovedlo, ale čas, který nás nemohli chytit, tak je 3 minuty a 51 vteřin. To zní... To je docela dobrý čas. Tak jo, jdeme si vybrat další auto, kterým budeme ujíždět. A tentokrát bych dal něco dobrýho. Dal bych Huracána klidně, ale pojďme si dát ještě jedno auto. Tohle je mé oblíbený auto. Samozřejmě, jako vždy, se musím dát... Chtěl jsem si ho dát do nejlepšího, ale dáme to prostě do
krásně jako takhle to, dáme to do fialové barvy a uvidíme, jdeme na to. Tohle auto já hodně používám, no tak mě chyt, ne? Catch me if you can, prostě. Tak jo, pojďme se podívat na to, jestli jim dokážem s tímhle ujíždět déle než s maluchem. Tak jo, jedeme tady na okruh, kde, no okruh, je to spíš takový okruh okolo celé mapy. A to je taky mé oblíbené místo, tady ho vezmem. And you fail. Jako jedem, ale... Jo, takže nám to trvalo 37 vteřin. To je o 3 minuty kratší doba než s maluchem. Dal bych tomu ještě jeden pokus. Dal bych tomu rozhodně ještě jeden pokus. Pojďme na to. Pojďme to zkusit. A už po mě jdou, už po mě jdou. Vzal bych to stejně, jako jsme to vzali minulý round. A proto bych to vzal teda tudy. Tohle auto jako je fakt dobrý, jako to mám jako rád, má to dobrý brzdy. I docela v pohodě, jako zvuk to má hezký. A i jako to zrychlení je v pořádku. Já jsem doufal, že ho předjedu zprava, ale tam bylo auto. Já už nemám levý zrcátko, kde jsem ho ztratil. 200, dobré, brzdím, tady je totiž zatáčka, ona je dost vynáší. Sakra. Podělal jsem ho, haha. Pojďme. Yeah. To je docela blbý, ne? Minuta 13. Já si myslím, že je čas si vzít Lamborghini Performante AVD, tím pádem čtyřkolka. Jako moc hezký auto a jdeme vyzkoušet jeho vlastnosti. Koukám, že tady má nějaký mody, dáme si sport. Je docela ukřičený. Ty kráso. Oh, damn. Už po mě jdou. A tak tohle jako převrátil jsem dodávku, ale jakože... Ale že do mě hned takhle najede, tak to jsem nečekal. Je. Yeah. Ne, brzdi. Au. Jau, to se fakt nedá řídit. Ty krásu. Ne. Ach jo. Že já vůbec zkouším takhle rychlý auto. Tak jo, teď bych se vydal na úplně... Kam já to nabourám ještě předtím, než vůbec dokážu vyjet. Dobře, teď bych to zkusil na druhou stranu. Ale kam? Doleva, doprava? Prava je ta pravá. Jo. Pardon. Jedeme. Pojďme. A speeding, už mě chytaj. Ajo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 j
Dobré, podjedu tě, dík. Náš cíl je asi jako utíct, no, takže bych měl jet nejspíš někam jako mimo, kde prostě policajti nejezdí. Ale tam já samozřejmě s Hurakánem nemůžu, protože se on nechci rozbít. Hurakán zatím dobrý, performante hodně pěkný. A drift trochu, to jsem nechtěl, dobrý. Držel jsem ho, to je dobře. Ty Magore, ty blázne, co to zkoušíš jako? Jinak určitě napište sám, tyhle ty gaming videa líbí. Zase jsem se k něm vrátil, jelikož škola, prostě těžké věci. Tak ten gaming mě tak trochu uklidní. A není tak složitý na střih a edit celkem. Záleží jak který gaming, pokud tohle. Prostě jsou to taky nenáročné hry, které si tady můžeme užít spolu. A už bych je mohl jakoby ujet, no.
Takže je jako docela vtipný, že zatím dost vede Maluch s těma dle minutama, nevím. Tady máte nějaký sloupeček, jak si, který auto vede. Maluch zatím nejlíp, ještě chvíli musím ujíždět. A slyším, že se zadu jede auto a ten mě naboří. Já jsem to čekal, já jsem to fakt čekal, že mě naboří. Jak traffic collision? Vždyť on do mě narazil. Jedu. Kašlo na vás. Vy blázni. A koukám, že roadblock. Vezmeme ho tady z té strany. Pojďme třeba doprava. Doleva je zase město, tam nechci úplně. Koukám, že zatím se dost blížíme k Maluchovi. A srážka, koukám. To je ale nemilé. Pojďme jim zkusit ujet. Tady tohle bude docela složitý. Tady jsou dvě policejní auta hned za sebou. Takže náš plán je objet rovnou oba dva vozy. Což se nám nepovedlo, ale... A? Nice, povedlo. Tak jo, já myslím, že asi máme Malucha. Že Lamborghini Huracán Performante vyhrálo test, dnešní test. Pokud chcete další tyhle testy, tak bychom do nich mohli započítávat i auta z minulých dílů. A udělat si nějaký sloupeček jako nejlepších aut. Který dokázali ujíždět nejdéle. A trochu zkusíme ještě chvilku ujíždět. Uvidíme, jestli mě chytí. A tohle je docela smrtící roadblock, takže... Já se tady prostě otočím a jedu zpátky. Žádnou jinou možnost jsem neměl. Tam jako před tím mostem nebyla moc šance se nějak vyhnout. A tady je, jestli si to dobře pamatuju, tak je tady dlouhá, ano, to je ono, dlouhá silnice. Tak pojďme zkusit maximální rychlost. Jo, tak dobře. A tady to rozštípu. Jau. Dobře, maximální rychlost asi úplně vyzkoušíme. Ne. Ne. Tak to jsme dojeli. Ty krásu, co jsem z toho udělal. Ale skoro 5 minut jsme jim dokázali ujíždět. To je hodně dobrý. To je sakra dobrý. No a to bude z dnešního videa vše, pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček pro další takovýhle videa. Videa jsou každý týden v neděli 17:00, nebo aspoň se o to snažím, aby byly každou neděli. Tak jo, já doufám, že se vám teda video líbilo a čau čau.